jakoby tam nějak tam. Kurva, ty si fakt, vole, taxík, vole. Pravdu, ikve, tykve, vole. Já blikám jak debil. Těší mě, já jsem Dušan. Mě taky, já jsem Monika. No, těší mě. No to vidím. Je odvážný docela, člověče. Nevím, co ti lidi mají proti tomu chodníku. Já si myslím, že se po něm jde jenom z jedné strany.